Ahoj všichni věrní diváci Hey TV. Připravili jsme si pro vás malý bombonek neboli bonusové vysílání Hey TV News. Podívejte se na informace a reportáže, které se již nedostaly do live přenosu. Přejeme vám příjemný zážitek. Školní jídelna funguje v naší škole již od roku 1974. Lehkou rekonstrukční úpravou prošla přesně 12 lety a nyní jsme se dočkali rekonstrukce úplné. Náš zřizovatel, město Chomutov, poskytl nemalé peníze a stavební firma se během těchto prázdnin pustila do práce. Kluci, dáte si s námi jídlo. Pojďte si s námi najíst. Děkujeme voleným zástupcům a vám děkujeme. My jenom posloucháme. Ty děvčata, jako říct, že teda zaklaničky mají, to je vlastně jedna mečka, která funguje na dvakrát. Tam jsou takový granulky, takový malý granulky. A ty potom tam lítají v podstatě a ty boty modrý, celý takhle. A to potom asi sevře veškerý to spálení. Normálních bramborách, zdravých bramborách, se škrapkou do toho nedostane, takže... Tak já tu mám ještě rozhovor s panem náměstkem primátora, panem Milanem Mercem. Pane Merce, jak se vám líbí v naší jídelně? Tak líbí se mi moc, protože pořád tuhle tu školu považuji hodně za svojí, takže jsem rád, že se to povedlo. Tak ještě tam musíme vychytat nějaký mouchy, co jsem slyšel, není to úplně všechno v pořádku, ale já doufám, že se to v nejbližší době všechno vylepší a bude to, jak má být. Tak dobře, já děkuji panu Mercovi za skvělý rozhovor a využívejte další nudný program Hey TV News. Si dovolil, vás jsem pozvat, jednak na polévku a jednak na guláš. Polévka vyšla, guláš bohužel ne, že dovolte bych vám všem poděkoval, vám, kteří jste to promysleli, vám, kteří jste na to sehnali peníze a vám, kteří jste tady na to nechali ruce. Paní guláš, děkujeme. Jídlo bylo perfektní. Výborný. Bylo uvařené na multifunkčních technologiích moderních, takže vynikající. Perfektní jídlo, všechno krásně zarestované a bez jakýkoliv úbytku na váze a na kvalitě jídla. Paní vedoucí, jak se těšíte na první den? No, já mám většinou docela starosti, takže ne. Netěšíte? A jak se vám líbí nová jídelna? No, jako jídelna, pokud jsou krásný, ale kdyby to všechno fungovalo. Paní učitelko, jak vy se těšíte na jídlo? Moc se těším. Po 30 letech se do Čech vrátilo mistrovství světa ve veslování. Vzhledem k tomu, že naše škola byla zapojena do akce Česko vesluje, měli jsme tu čest zúčastnit se zahajovacího ceremoniálu, kde dva zástupci dokonce nesli vlajku jedné ze zúčastněných zemí. Pro žáky byl připraven bohatý a doprovodný program na celé dopoledne, včetně závodu na veslařských trenažerech. Večerní program byl již ve znamenání zahajovacího ceremoniálu, dron show a závěrečného ohňostroje. Jedeme na mistrovství světa ve veslování do Račic. Jsme dorazili, jsme na tribuně. Jakáž to akce školy? Vypadá to tady parádně. Je tady spousta lidí. A protože jsme v suchu, tak ani déšť nám nevadí. Překvapivě jsme byli na exkurzi u záchranné služby, u hasičů a u policie. Poslovy. Ale... Nás čekají závody na veslovacích trenažerech. Trénink v plném proudu. Krása. Ke stému výročí narození dvou slavných sportovců si připravili vyučující naší školy interaktivní výstavu spojenou jak jinak než se sportem, kterou si mohli na vlastní kůži vyzkoušet děti prvního stupně. Dnes je to právě 100 let od narození našich olympioniků, manželů Dany a Emila Zátopkových. Na jejich počest bude celý první stupeň, první až pátá třída, soutěžit ve dvojicích holka-kluk. Holky budou házet sice ne štěpem, ale raketkou. Kluci poběží stejně jako Emil Zátopek, maraton, tedy něco přes 42 kilometrů.
Nebojte, závod je upraven na 420 metrů. Manželé, Danu a Emila Zátopku je zná celý svět. Narodili se ve stejný den i rok 19. září 1922. Dana ve Frištátu u Karviné a Emil v Kopřivnici. Zamilovali se do sebe během olympijských her v Londýně v roce 1948. Svatbu měli již 2,5 měsíce po seznámení. Dana Zátopková začala sportovat na gymnáziu a táhlo jí to k házené. Oštěp dostala do ruky náhodou až ve 24 letech. Její první velkou soutěží byly 14. olympijské hry v Londýně, kde skončila 7. Emil Zátopek, říkalo se mu Ťopek, pocházel z 8 dětí, začal běhat v Baťově škole ve Zlíně. Jako první český atlet zaběhl 5000 metrů v čase pod 15 minut. Po válce se stal vojákem z povolání a pokračoval ve své sportovní kariéře. Oba manželé se zasloužili o nejslavnější týden v historii české atletiky. Na olympijských hrách v Helsinkách roku 1952 je neuvěřitelné, že ve stejný den získali oba zlaté olympijské medaile. Emil vyhrál běh na 5 kilometrů a Dana soutěž v hodu oštěpem. Někdy dřív v historii se manželskému páru nepodařilo zvítězit na olympijských hrách a navíc během jediného dne. Dana se tehdy ujala vedení hned prvním pokusem dlouhým 50,47 metrů. Šlo o československý olympijský rekord. Emil v Helsinkách vyhrál běh na 5 kilometrů, 10 kilometrů a dokonce i maraton, který tehdy běžel poprvé v životě. V každé z těchto disciplín zároveň vytvořil nový olympijský rekord. Takový výkon se dodnes žádnému sportovci nepodařil. Domů si tehdy přivezli celkem 4 zlaté medaile. Dana své soupeřky porážela i později na mistrovství Evropy 1954 a 1958. Kariéru zakončila stříbrnou medailí na svých 4. olympijských hrách v Římě roku 1960. Atletice zůstala věrná celý život. Emil Zátopek za svůj život získal 4 zlaté a 1 stříbrnou olympijskou medaili a 3 tituly mistra Evropy. V letech 1951 a 1952 byl vyhlášen nejlepším sportovcem světa. Emil svou sportovní kariéru ukončil roku 1957. Emil se za svůj život stýkal s prezidenty, členy královských rodin, účastnil se nejvýznamnějších sportovních událostí naší planety. Ačkoliv byl dříve využíván k propagandě komunistického režimu, v roku 1968 se mu postavil a musel pak odejít z armády a z veřejného života. Manželství Emila a Dany zůstalo bohužel bezdětné. Manželé spolu žili až do Emilovo smrti v roce 2000. Dana odešla za Emilem v roce 2017. Dnes je manželům věnována celá expozice a památník v muzeu v Kopřivnici. Jsou o nich natočeny dokumentární filmy a celovečerní film Zátopek. Emil Zátopek se v životě řídil heslem: nemůžeš, přidej. A to je výzva. Výzva pro nás všechny. Nemůžeš, přidej. A touto výzvou se řídili i účastníci Zátopkyády, kterou uspořádala pro děti z prvního stupně třída 6A. Bylo to zápolení smíšených dvojic, dívky jako Dany Zátopkové a chlapce jako Emila Zátopka. Co se dělá na tomto stanovišti? Tady máme muzeum Emila Zátopka a Dany Zátopkové. Provázíme tady žáky prvního stupně, aby si prohlídli historii tohoto páru. A líbí se jim to? Jo, tak určitě. Dělalo se disciplínu běh, ale Dana zatím byla 7. A hnedka potom 2 měsíce se vzali. A pak jim teda na počasí udělali film. Co děláte na tomto stanovišti? Děti tady hledají rozdíly, co na téhle fotce je a na této ne. Jak to ty děti baví? Většinou to jde, občas to nejde, ale děti jsou spokojený a líbí se jim to. Jako na to, že to jsou prvňáci, tak jako docela dobrý.
Tak, co tu děláš za funkci? Takže já dělám také šipku, navádím malé děti, aby měli jako aby věděli, kudy jdou, kudy běžej. Podle mě je to baví, jako vypadají nadšeně, když běhají. A baví to tebe? Tak mě to baví, já se nemusím učit. Stojím na místě a vlastně dělám takhle rukou a pozbuzuje, takže úplně fůj. Pozor, běh! 2, 10, 1, 8. Staň se moderátorem nebo kameramanem Hey TV News. Natoč i se spolužačkou nebo spolužákem video s děním ve vaší třídě a pošli ho na naši adresu. Kameru si můžeš půjčit v kanceláři školy vedle ředitelny nebo natáčej na mobil. Takto a ne takto. Tvůj příspěvek odvysíláme v příštích relacích Hey TV News. A to je vše z dnešního bonusového vysílání. Přejeme vám hezký zbytek dne, užijte si říjnové prázdniny a 7. listopadu u živého přenosu Hey TV News. Na viděnou. Já nevím, co mám zpívat, nevím, neznám to. Neznám to. Jo, neznám to. Dítěti bledému, kupte mu pramen zdraví z posázavík. Výrobky mléčné, to je marné, jsou blahodárné a věčné. Pošťák pet, stává brzy ráno, má v hlavě na... Stop, znova!